nášivku s pojištěním vlaku. Vlak Eurocity číslo 117, linky S1 do Pražské České dráhy do stanice Varšava-Gdaňska s odjezdem ve 14 hodin 15 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 117 service ES1 operated by Jessica Lockheed to Agarica or Nadrashi Olomouc from the Nadrashi Ostrava Sinovci Ostrava from the Nadrashi Poland and Varsava Ivanska. Departing at 14:15 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 117, linky S1 do Pražské České dráhy do stanice Varšava-Gdaňska s odjezdem ve 14 hodin 15 minut bude o 20 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 117 service EX1 operated by Jessica Lavi to Agarica from the Nadrashi Olomouc from the Nadrashi Ostrava Sinov Ostrava from the Nadrashi Berlin and Varsava Gdańska. Departing at 14:15 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 117, linky S1 do Pražské České dráhy do stanice Varšava-Gdaňska s odjezdem ve 14 hodin 15 minut bude o 45 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 117 service EX1 operated by Jessica Drahi to Agarica from the Nadrashi Olomouc from the Nadrashi Ostrava Sinov Ostrava from the Nadrashi Berlin and Varsava Gdańska. Departing at 14:15 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 117, linky S1 do Pražské České dráhy do stanice Varšava-Gdaňska s odjezdem ve 14 hodin 15 minut bude o 80 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn s provozněním do Pražské. The Eurocity train number 117 service EX1 operated by Jessica Lavi to Agarica from the Nadrashi Olomouc from the Nadrashi Ostrava Sinov Ostrava from the Nadrashi Berlin and Varsava Gdańska. Departing at 14:15 is delayed by 18 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 117, linky S1 do Pražské České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Varšava-Gdaňska s odjezdem ve 14 hodin 15 minut přijede nástupiště číslo 4 v severní část. The Eurocity train number 117 service